Vítám u nového videa na kanále. Dneska je to z ARM Wrestle Simulatoru, takže z Robloxu. A dneska bych si chtěl zatočit kolem štěstí, otevřít tedy nějaké eventové vajíčka a otevřít si vajíčka v Halloween eventu za ty cukroví. Takže jako první bych si asi zatočil kolem štěstí. Mám ho tady 6krát, takže pojďme si zatočit. OK, pojď, něco dobrýho. Pojď. Nevadí. Máme pořád ještě 5 zatočení. Pojď, to dáš toho červeného peta. Ne. Furt lepší než nic. A teda točíme dál. Pojď. Něco dobrýho. Nevadí. Zase další viny. 100 vinů, což je vlastně pro mě už nic. Další, máme furt 3 zatočení, teď už jenom 2. Opět viny, nevadí. Pořád jdeme dál. Teďka určitě nám padne nějaký pet. Nevadí. Dneska úplně štěstí nemám. Poslední zatočení. A co nám padne? Pojď, něco dobrýho. Opět viny. Takže nevadí. Sice jsme dostali jenom několik set vinů, ale jdeme si otevřít vajíčka, mám jich sice 12 a pojďme si je otevřít, takže něco dobrýho. Crystal Elephant, ten mi padl poprvé. Koukněte, toho ještě nemám. Wow, tak to jsem rád. Kolik přidává? Najetý. Chtěl jsem říct, že aspoň toho elefanta bych chtěl, toho slona. On nám padne hnedka takhle na poprvé. OK, Crystal Cat, neobyčejný. Jdeme dál, pojď. Zase neobyčejný Crystal Cat, pojď, jdeme dál, pojď. Zase elefanta by to bylo dobrý. Pojď, ještě jednou. Nevadí, nejhorší pet. Pojď. Teď si myslím, že nám nic dobrého nepadne. Zase neobyčejný. Crystal Dog, opět neobyčejný. Opět neobyčejný Crystal Dog. Crystal Cat. Opět Crystal Cat. A poslední, pojď, to nejlepší. Nevadí. Dobře, tak jo. Máme tady ještě jedno vajíčko z toho minulého eventu a Lava Cat obyčejný. Teď si teda dáme mazlíčky a pojďme je skraftit dohromady. Dáme skraftit všechny a máme tady teda velkého huge Crystal Doga. Ten nám přidává jenom 1000, takže toho úplně nepotřebuji, možná ho ještě smažu. Ale teďka pojďme do toho Halloween eventu a tam si jdeme otevřít nějaký pořádný pety. Co myslíte? Já si myslím, že je dobrý nápad. A snad nám padne něco nejlepšího. Protože přece jenom mám 8000, takže si tady jdeme koupit vajíčko za 5000. Prosím, ať nám padne tady ně. Nevadí, tady nějaký slizoun, ale už nemáme na to dobré vajíčko, na to nejlepší, takže si koupíme ze 2500. Prosím, aspoň něco legendárního. Zombie, nevadí. Takže už máme jenom 591, takže to je akorát jenom na to nejhorší vajíčko. Ten nejlepší, pojď. Nevadí. Obyčejný. No, takže já si myslím, že tento opening byl nejlepší. No, nejlepší úplně nebylo, ale tento opening máme za sebou. Úplně nám padnul nám ten elefant, takže za to jsem mega rád. A tady tento, co mi padl teďka, ten slizoun, tak ten si myslím, že je i můj nejlepší. Ano, vyrobíme ho na velký a dáme použít nejlepší. A tento přidává poměrně hodně. Pokud se nepletu, je to 150 000 nebo 1,5 milionu. Takže já jsem velmi spokojený za tento opening. Takže já bych se s vámi chtěl rozloučit a uvidíme se u dalšího videa. Čus.